Krásný dobrý den, já vás opět zdravím tady ze studia při našem pořadu Jakub Hybner a jeho teplá a studená kuchyně. Já mám dneska pro vás úžasný recept. Je to recept od mé babičky a pekla nám ho s mojí ségrou, když jsme byli malí, protože jsme to měli moc rádi. Není to těžký dezert, je to dezert, ale je bez mouky a je úžasný, je kakaovej a je to kakaová bezlepková roláda. A co na tuhle tu úžasnou bezlepkovou kakaovou roládu budeme potřebovat? Je to pouze pár ingrediencí, jak sami vidíte. Vejce, moučkový cukr, vanilkový cukr, sůl, kakao prosáté holandské a smetana ke šlehání. No a dáme se tedy do toho. Je to opravdu rychlovka, bude se vám to líbit a bude vám to moc chutnat. Začneme tím, že si oddělíme vejce, žloutky od bílků. Žloutky mám tady, vejce, teda bílky, jsem si dal tady do díže a přisypeme k ním špetku soli. A začneme šlehat, vyšleháme si tuhý sníh. Když máme bílky našlehané do krásného nadýchaného sněhu, trošičku si snížíme rychlost a zašleháváme žloutky. Hezky postupně. A po žloutcích následuje moučkový cukr, 6 lžic, taky postupně. A teď už přijde na řadu pouhé kakao, které tam vmícháme. Kakao určitě prosejte, protože rádo dělá hrudky. Já už ho mám prosáté. Tenhle ten recept není úžasný jenom v tom, že opravdu je to rychlovka, je to bez mouky, nadýchaný. Úžasný moučník, vlastně moučník, není to moučník, není ta mouka. Ale je to dobrůdka a hlavně je taky dobrý v tom, že se dá dobře zapamatovat. Je to na lžíce a máte vlastně 6 lžic moučkového cukru, 6 vajec, to se dobře pamatuje, a polovina 3 lžíce kaká. A takto připravené těsto si vlijeme na předem vymazaný plech máslem. Já pouze vymazávám, nevysypávám, líp to pak z toho plechu jde dostat. A určitě v tomhle případě nepoužívejte pečící papír, protože tím, jak tam není mouka, tak to těsto je takové křehké a mohlo by se vám potom potrhat, když byste ten pečící papír z toho těsta se snažili dostat, odlepit ho z něj. Takže takto si vylijeme těsto na plech. Samozřejmě si ho rozetřeme rovnoměrně. Babi, dělám to správně? Co? Mlčí. Takže asi jo. Mlčení znamená souhlas. Ne, babička mě tuhletu roládu učila už jako malýho kluka. A mě pečení už od malička strašně bavilo. Tak. Takto připravený plech s těstem si přendáme do trouby. Trouba musí být samozřejmě předehřátá na nějakých 190 stupňů a pečeme asi 8 minut. Tak, 8 minut uběhlo a myslím si, že těsto je úplně krásně upečený, vyndáme si ho z trouby. No, podívejte se na to. Teď je potřeba, aby chviličku odpočinulo, poté si ho hezky uvolníme ze stran a bude potřeba ho stočit a necháme ho vychladnout. Takže, já už tady mám roládu srolovanou, bez šlehačky zatím a chci vám říct to, že je velmi důležité si to těsto potom, tu roládu, odříznout noži od krajů, protože rádo se to tam přichytává. Pomaličku ji zarolujete ještě bez šlehačky a takhle ji necháte vychladnout. Všechno tohle já už jsem udělal, mám ji tady vychladlou
A teď si ji pouze rozrolujeme. Já si to takhle vždycky přendávám na pečící papír. Podívejte se, jak je úžasná. A pomažeme si šlehačkou. A do té šlehačky já ještě dávám jeden vanilkový cukr. Dávám takový ten jemný s tou bourbon pravou vanilkou. Ne vanilínový cukr. Můžete taky použít bourbon esenci takovou v tom tekutém stavu. Takže vezmeme si šlehačku. Přendáme si ji takhle na rolátku. Rovnoměrně pomažeme. Já si pamatuju vždycky, že babička právě dělala takhle to z té jedné šlehačky jenom, jo? A já jsem jí vždycky říkal, ale babi, to je málo přece. To přece to tam bude ty šlehačky strašně malinkato, ale ne, ne, ne. Babičkám se má věřit. Ono to úplně stačí. Jsi mé vnímání, první zklamání a to se nesmí. Tak. Snažte se, ať tu šlehačku opravdu máte tak nějak rovnoměrně všude stejně. A teď už zbývá jenom jediné a to roládu hezky zarolovat. Myslete na to, že je potřeba ji trošičku utahovat, jo, aby nebyla moc povolená, aby si zachovala krásně oválný tvar a nebyla spláclá. Nejdřív jenom takhle trošičku to přeložím. A už teď myslím na to utahování, jo. Tak. Teď ji necháme chviličku vydechnout, pak hezky už nakrojíme, nazdobíme a pochutnáme si, to je to hlavní. Tak tady je krasavice, je vynikající, teď už si jenom trošičku pocukrujeme. A já si myslím, že si můžeme dát, protože kafíčko uvaříme, dáme si hezky pláteček, 2-3. Já jsem schopný to sníst skoro celý, protože je to moc lehký dezert, výborný a myslím si, že babičce by se určitě líbila. Mějte se krásně, já vám moc děkuju za pozornost a určitě tuhle tu roládu vyzkoušejte. Ahoj.